Čau, zdravá skrečce ze YouTube channelu Borfan a s ním je tady další díl našeho oblíbeného Skyrimu Hardcoreu. Dneska to bude pro mě poslední díl, který natáčím v řadě. Další budu natáčet zase někdy později. Já co jsem tady zjistil, jenom mimo kameru, tak jsem si aktivoval vlastně ten úkol toho drakorozeného, s kým jsem mám vlastně, nebo úkol si mám žádat o ten pokoj a vlastně mám si to žádat tamhle u delfiny. Myslím, že to je delfina. A ještě jsem se zeptal tady toho maníka, jestli můžu použít alchemickou laboratoř a řekl mi, že mám udělat nějaký lektvar z pšenice, takže teď zjistit, co se tady vyrábí z pšenice. Takže to není ono. To taky není ono. Taky není ono. Jo, počkej. Pšenice. Co je tohle? Trnice. Cože, myslím, že říkal z pšenice. No dobře, tak to nebudeme řešit. Alchemistická laboratoř. Připrav lektvar. To nechceme. Dobrý. Tak, Delfino. I'm the innkeeper. It's my business to keep track. Chci si najmout pokoj. It's yours for a day. A chci si najmout podkrovní pokoj. The thing is, we don't actually have an attic room. But I think I know what you mean. Go ahead and make yourself at home. Super, mám se chovat jako doma. Tady je obsazeno. Tady se vyspím. Odpoledne, což znamená, já tady prospím celý den. Tik, tak, tik, tak. Každopádně, když jsme u toho čekání, tak vám doporučím určitě, pokud se vám série Skyrimu líbí, zanechte mi pod videem like. Pokud se potřebujete... já musím jít dolů, hele, Dolfino. Dík za ten roh, dík, follow me, jdu za tebou, držubu. Každopádně, co jsem to chtěl ještě říci. Jo, já si teďko už můžu vzít tady od tebe tohleto zlato, už jsem tady jak doma. Tak, co tady máš dál? Vlčí kožešina. Seberem ti to tady všechno, všechno zkonfiskujem. Tak, pád z vrcholu. Zajímavý, knížka. A ještě měšec. Dobrý, dík. A co to máme ještě? Čepel v temnotě. A dones roh. OK. Tak teď dvě možnosti. Ale my budeme pokračovat. Promluv si s delfinou. Jo, mám zavřít dveře. Zavřu, všechno udělám. Ano. Ty vole, takovýhle vychytá. Vidíte to? Vidíte to, tak pojď dovnitř. Tak, kniha o drakorozených, to jsem já. Mapa dračích pohřebišť, to chci, to si pak samozřejmě musím. Shadow si zřejmě myslí, že patříš k drakorozeným, doufám, že se nemýlí. Ty jsi jak se budem překopit to, nám, že ve své roli nižko neuspodne. Ano. Tak jsem tady, co chceš. All this trouble on a whim. I needed to make sure it wasn't a Thalmor trap. I am not your enemy. I already gave you the horn. I'm actually trying to help you. I just need you to hear me out. Dobře, vyslechnu tě. Like I said in my note, I've heard that you might be Dragonborn. I'm part of a group that's been looking for you. Well, someone like you, for a very long time. If you really are Dragonborn, that is. Before I tell you any more, I need to make sure I can trust you.
If you don't trust me, you were a fool to walk in here in the first place. I knew the Greybeards would send you there if they thought you were Dragonborn. They're nothing if not predictable. When you showed up here, I knew you were the one the Greybeards sent, and not some Thalmor plant. Dobře. Proč pátráte po někom, jasně? We remember what most don't. Už nepamatuje, že drakorození jsou rození drakobíci. Ne, ty můžeš draka zabít jednou provždy. Can you do it? Can you devour a dragon's soul? Good, and you'll have a chance to prove it to me soon enough. Dobře. Tak co mi dejš? Dragons aren't just coming back. They're coming back to life. They weren't gone somewhere for all these years. They were dead, killed off centuries ago by my predecessors. Now something's happening to bring them back to life, and I need you to help me stop it. I know they are. I visited their ancient burial mounds and found them empty. And I figured out where the next one will come back to life. We're going to go there, and you're going to kill that dragon. If we succeed, I'll tell you anything you want to know. Kynesgrove, there's an ancient dragon buried okay. near there. I need to get into my traveling gear. Tak zůru na draka. Ne, nechci s tebou, kamarádi. Come on. Počkej. What is it? Dobře. Let's get going. Další hračky. Hromádka soli. This is an ode to Skyrim's staunch protectors. Let's get on the road to Kynesgrove. Co to je? Tak probránce, výdrž. Průhla. Svitek hysterie. Dáme čepelí. To beru. Další zlaťáčky. Zestupat pá čepelí. Nic. Tak teďko si odešla. Úplně v pohodě. Pojď sem. Bez toho, aniž by si jako... Bez toho, aniž by si jako zavřela. Že vlastně všichni mohli teďko vidět, co tu ukrýváš pod touhle hospodou. Jsi ty normální? A ty si tady zpíváš, jako kdyby se jako se nic nedělo. Bože můj. We can travel together or split up and meet there. Kanin Hayek je tam tudy, ok. Co tady štěkáš, ty vole? Pojď, delfínu. Jdem. Jdeš nebo nejdeš? Dobře. Tak já jdu napřed. Ty si tady zůstaň. No tak je pocit, že ono to je teda tady nad... ano. Tady by se mohli dostat... Teoreticky. Pevnost. A počínek šampiona. Mzufit. Teď otázka. Šníhrodgar. Zkusíme to tudy. Jak máme čas? Teoreticky dneska bychom ho ještě mohli zabít, kdybychom to vzali. Přes ten povoz, tak se tam dostaneme dostatečně rychle na to, abychom ho ještě dokázali zabít. Takže to bychom mohli zkusit. Já koukám, co mi to tady dělá OBS-ko na druhém monitoru. Se tam nějak začalo divně hejbat. Ale můžeme pokračovat. I don't have time for this foolishness. Now come along quietly and we won't have to get rough. Brother, I'm not going anywhere. Now back off before I do something drastic. She doesn't have the scar. What? Oh, you're right. We've made a mistake. Now move along before that mouth of yours gets you into trouble. Next time you're looking to pester someone, make sure it's the right person. Hmm. Are you feeling sick? Foreigners.
What a nuisance. They thought I was some other Red Guard woman. They just wouldn't leave me alone. I hope they get lost in the wilderness. To bych taky mohl zjistit, co je s tou Red Guardkou, no ale... Tam taky nevím, jako, co je pravda. Ale asi pomůžeme, já si myslím, že ona zdrhla. Protože měla domluvený sňatek, tak zdrhla, protože si ho nechtěla vzít a teďko ji nahánějí, aby docílili svýho. A nebo ví něco, co oni chtějí vědět, aby zase byli zlí. Protože proč kdyby vyloženě byla nějaká špatná, já jsem to chtěl vzít k tomu. No to je jedno, tak už pojedeme asi tudy. Ale to je dálka. Ne, vezmeme to tady zpátky a vezmeme to přes toho, přes povoz. No tak, zase taková vejška to nebyla. Když to vezmu, logicky, zcela logicky. Oni hledají Redgarku. Redgarka se ukrývá a dělá potulnou hospodskou prostě v hospodě u skákavého koníka, nebo jak ono to je, ne skákavý koník, to je z Pána prstenů. Ale víme všichni, co mám na mysli. Tak kdyby byla vyloženě nějaká jakože velká hrozba a měla něco mocného, cenného, nebo prostě, chápete mě, tak proč by dělala tu práci, co dělá? By si mohla vybrat přece jinou práci. Chci si najmout, ano, chci si najmout. A chci do Větrný žleb, tam jsme ještě nebyli, jo? Dobře no, dík hele. Zážím si toho, že mě tam vezmeš. Moc děkuji. Ale, víš co, já si musím trošičku odpočinout, abych mohl zabít toho draka. Přesně tak, slyšel jsi správně, draka. Tak, máme hlad. Takže se najíme. Šupky dubky, tak ještě. Ještě sníme tohle. Tak, kde máme koně? Koni, pojď, jdeme. Tak, a my teď potřebujeme se dostat sem. Co ta delfína? Kde ji máme? Já jako na ní nechci čekat takovou dobu. Já si myslím, jako, že máme času, kolik si ona zamane, ale to není pravda. Ta první nám je zima. Zima víme, co dělá. Budu muset zalít do toho baráčku tam a čekat na ní tam a počkat na ní pár hodin, aby... Jo, ona je tady. Utočí. Hele, Kajti. Co jste zač? Well, you've come to the right place. 320 za 5, jo? Dobře, dík. Vážím si toho. A já teďko teda budu muset počkat na tu... hospoda na Hoblině. Nazdar! Je tady někdo? Haló? Jsi vyčerpan vzduch, je teplejší. Haló? Je tu někdo? Olaf Adrak. Postel je obsazená. Nikdo tu není. Tak počkáme, je dopoledne, takže počkáme nějakých 6 hodin. Což by bylo 8-9. Napijem se. Teď už by delfína mohla být snad na místě, ne? Co myslíte? Co? Delfino, kde seš? No tamhle je ten. Tamhle letěl Duin. Tak jdem tam. Tam je Safegame. Musím tam nějak vyskákat.
Tak co ty, Alduine? Ty jsi ho tady zabil. Ty jsi ho normálně zabil. Zalokonir, Zil Goldova Olsa. Zil Goldova Olsa. Jo, ty se schováváš. Tak, Alduin nám utíká. Hadráčka jdeme zabít. Kde pak máme Alduina? To bylo celkem rychlý. Tak, je nádhera, že toho teďko ponesu zase hodně a nemůžu běhat. Takže potřebuju si s tebou proměnit pár věcí. Jo, a to už ti nemůžu dát samozřejmě. Sakra. No dobrá, no. Tak hold, tady musím něco nechat. Počkej, nebo tady vyhodím. Kolik toho mám víc? Tak tady vyhodím nějaký ty jedy a elixíry. Ne, prostě tady vyhodím jedny šupiny. A už můžu běhat. Gods above, look at that. Gods above, look at that. No, look at that. Takže je to přeci jen pravda, ty jsi skutečný drakorozený, no jasně, že jsem, ty varo, co jsi myslel, že ti tady jako malamutím, balamutím? Go ahead, whatever you want to know, nothing held back. I'm one of the last members of the Blade. A very long time ago, the Blades were dragon slayers, and we served the Dragonborn, the greatest dragon slayer. For the last 200 years since the last Dragonborn Emperor, the Blades have been searching for a purpose. Now that dragons are coming back, our purpose is clear again. We need to stop them. Mm-hmm. The first thing we need to do is figure out who's behind the dragons. The Thalmor are our best lead. If they aren't involved, they'll know who is. Nothing solid yet, but my gut tells me it can't be anybody else. The Empire had captured Ulfric. The war was basically over. Then a dragon attacks, Ulfric escapes, and the war is back on. And now the dragons are attacking everywhere, indiscriminately. Skyrim is weakened. The Empire is weakened. Who else gains from that but the Thalmor? If we could get into the Thalmor embassy, it's the center of their operations in Skyrim. Problem is, that place is locked up tighter than a miser's purse. They could teach me a few things about paranoia. I'm not sure yet. I have a few ideas, but I'll need some time to pull things together. Dobře, připrav to. Meet me back in Riverwood. If I'm not back when you get there, wait for me. I shouldn't be long. Keep an eye on the sky. This is only going to get worse. Dobře. Dobře. Tak jo. Šupinky musíme nechat. Máme hotovo. První boj s drakem. Co teď?
Tamhle nám lítá drak vzadu. To bychom taky mohli s nějakým způsobem jako zabít. A ne, teď se na něj vůbec nebudeme to. Přistračná podoba. Dáme si tady čas. Protože zpomalit čas je dobré umění. Bych řekl. Tak, teď se musíme vydat zpátky ke svému koníkovi. Který by se měl nacházet tady dole. Proč jsem to tady táhnul jako jak blbec? Důl prvního gejzíru. Malachit. Na ten kašlem. Tady někde jsme nechali koně. Já chci vědět kde. Koni, kde seš? Nebo jsme ho nechali dolejc? Ne, tady jsme ho nenechali. Jo, tady jsme ho nechali. Toho draka, co tam lítá v pozadí, tak toho by se mohl jako fakt zabít. Ale asi ne, asi jo, asi ne, nevím. Ne. Nemáme na to kapacitu inventáře na to, aby jsme se teďko pouštěli do dalších šarvátek s dráčkem. Takže se vydáme zpátky tady do lidového, do větrného žlebu. Zpátky do bílého průsmyku. Tam prodáme další své neužitečné věci, které nechceme u sebe mít. A pak se budeme muset rozhodnout, co dále. Co dalšího bude jako náš tah. Takže hele, najmout. Chci do bílého průsmyku, zpátky. Šup a pronto. Takže, když to řeknu, vlastně tak druhého draka máme za sebou. Prvního draka už jsme vlastně zabili. A druhého draka máme za sebou. Což je dobré skóre. Máme tady teďko frajery, u kterých můžeme prodat nějaký věci. Nemůžem. Kde jsou všechny NPCčka, sakra. Co to je, jako má znamená? Kde jsou NPCčka? Tamhle jsou stráže, ale ty frajery, u kterých jsem teďko chtěl prodat jako věci, tak ty tady nejsou. To není úplně moc dobré, jako... To se mi úplně moc nelíbí. Ale co už. Musím se s tím smířit, stejně jako vy. Nic nám prostě nezbývá. Protože ta hra nám začíná házet klacky pod nohy. Tak. Takže zajdeme. Kolik máme hodin? 7:52 odpoledne. Zajdeme tady k válečnici, tam bychom mohli prodat ty dražší šupiny. Čau. Blades, helmets, pretty much anything to suit your needs. Tak prej ne. Ten to nebere. Tak co bys si vzal? Tohle ti nedám. Dobře, tak tady úplně se s tebou moc nedohodnu. Co u sebe máme, sakra, ty vado, že vážíme tolik kilogramů. Tady bychom mohli tady tomu lovcovi, tam bychom si mohli koupit nějaký šípy, doufám, že je tam bude mít. Jo, ale mohl jsem koupit od něho šípy. Jasný, to mě nezajímá, tohle taky ne. OK, takže nemáš nic, co bych vyloženě potřeboval, tak se měj, čau. Hele, ty, pojď sem. Dobře, tak ne. Nikam nechod. Já mám pocit, že oni už zavřeli. Kurňa fix. Dobře, ty jsi ještě nezavřela. A u tebe bych mohl prodat, kde seš, tamhle seš. Co jsi říkal, ty vado? Hej, když ti přijde zákazník, jak by si se měla postavit, zajít za mnou a říct dobrý den, co si přijete, jo? Trošku mě obskakovat, a ne, že já si musím za ten půl dojít za tebou. Co to je za nesmysl, sakra, tohleto? Tak, nějaký tyhle ty hovadinky, tak. My chceme prodat přísady, které ale nechceme prodat, takže jinak. Tady ti prodám tohle.
Dobře. Dobře. Chápeme se, jo? Teď jsem ti tady prodal hodně věcí a uvidíme se později. Tak jako kdo všechno ode mě nakoupí ty věci? Ještě dvorní čaroděj by to mohl koupit. My za ním zaběhneme a zkusíme to prodat ještě u něho. Teoreticky bychom se ještě mohli stát tady družníky, aby jsme nemuseli řešit toho upíra, kterýho bychom se mohli jako proměnit. Páč jako nechci se proměnit v upíra. Je teda pravda, že toho vlkodlaka jsem nikdy úplně moc nevyužíval, ona je to celkem silná hovadinka, ale... No, chápete. Ale zase pak kdybych byl upír, tak jako řešit to, že je noc a takovýhle. Jako zase na druhou stranu byl by suprový, kdyby jsem nemusel řešit... Jo, kdyby jsem nemusel řešit zase ty ostatní blbosti, jako zima třeba, jo. Bych možná nad tím popřemýšlel, ale... A jinak nevím, no. Ty jsi se posral, ne, kámo. Vidíš to, jo? Vidíš to. Tak, různé. No. Hele, kámo. Jako nemáš toho úplně moc, jako... Dobře, no. Tak prej u tebe to neprodám. Takže prostě musím... Musím se tady najíst, ať můžu běhat víc. To jídlo už koukám, taky zase nemáme moc. Takže to budeme muset taky obstarati. A... Já teda budu muset počkat. Na to, až... Až otevru zase ty. Máš sebe na prodej. Jsem tam viděl nějaký zajímavý hračky, ale to mi asi jenom přišlo. To mi přišlo. Takže co já ti prodám? Já ti tady prodám prostě ten štít, protože je zbytečný ho mít u sebe. Ale on je zase dobrý, ty VT 36 zbroj. Ne, prostě prodat. Potom ti tu prodám. Ještě něco? Už tady nic není, ty varo. Nic prostě. Co ještě máš u sebe? Zbraně. Počkej, já to různé. Šperháky ti můžu prodat, to nechci. Šípy od tebe taky úplně moc nechto. Můžeš procvičit v kování? Ne, nemůžeš. Tak si trhni, ty vole, hovado jedno. No takže my budeme muset počkat na to, až otevřu obchod, aby jsme tam mohli prodat ten zbytek věcí hovadin, co u sebe máme. Protože já u sebe nechci mít zase tolik elixírů, který jsou mi totálně zbytečný. Tady obchod... Tady si u ní koupíme nějaký to. A rovnou, když už tady stojíme, tak... Si asi pronajmu ten pokoj a rovnou se tady vychrápem. Takže moment. Takže já potřebuju něco, co mě hodně zasytí, hele. A ty mi to úplně moc nenabízíš, jako. Takhle by to nešlo. Jako, vařit si to sám nebudu, ne? Jsi se zbláznila. Dobře, no, tak uvařím, no. Ještě za takový peníze, ty vado. No ty seš, ale... Trubka. Hele, už mě k tomu. Já si uvařím sám. Bramboračka. 380... Tady, hele, tohle jsem chtěl. A pak jsem chtěl ještě... Moment. Dušená polévka. Tohle jsem chtěl. Zelí a jabko. Krásný. Ale tam se používala ohnivá sůl. Aha, jasně, chápu to. No! Každopádně! Já bych se mohl tady mohl pobavit ještě s tou Redgarkou. Hele, Redgarko, pojď sem. To opravdy. Oh no. They found me? No, nevím, jestli ti chci pomoct. Come with me.
I need to speak to you privately. Okay. A kam, kam mám jít jako? Please, we need to speak in private. Oh. No tak pojď. Nezastavuj a pojď. To jako mě povedeš na půdu a tam mě zabodneš, jo? Jde je. Vytáhni zbraň, ona mě chce zabodnout. So, are you working with them? You think you can take me? You so much as touch me and you're going to lose fingers. I mean it. I'll cut you in half. Is there something I can do for you? Takže ty jsi mě fakt chtěla zabít. What did they offer you? Gold? How many more of them are coming? Tell me. I'm sorry. Just don't hurt me. I know you're not one of them, but you just can't help them. You can't let them know I'm here. Please, will you help me? There's no one here I can trust. I am not the person that the people of Whiterun think I am. My real name is Eamon. I am a noble of House Suda in Hammerfell. The men who are looking for me, the Alakir, they are assassins in the employ of the Almari Dominion. They wish to exchange my blood for gold. I need you to root them out and drive them away before they find me and drag me back to Hammerfell for an execution. They're mercenaries, only in it for the money. They're led by a man named Kamatu. Get rid of him and the rest will scatter. I don't dare show my face, lest they recognize me, so you'll have to find out where they are. I heard one of them was just arrested trying to sneak into the city. If he's locked up in the jail, perhaps you can get it out of him. Please, I know I'm asking you to do something difficult, maybe even dangerous. I just don't know who else I can trust. I don't know for sure. I spoke out against the Almari Dominion publicly. I suspect that's why these men were hired to hunt me down. You think I'd be in hiding if this was something I trusted town guards to handle? These men are ruthless, cunning, deceitful. They'll pay off whoever they can. I can't trust anyone here in Whiterun. Guards and jarls can be bought. And the Alakir are close. I'm running out of time, so I'm choosing to trust you. Dobře, no. OK. Já ti pomůžu. Já ti pomůžu. Jestli to ty, tak ti pomůžu. Tak, tady máme bardovo pokojíček, toho, kterýho jsme zbyli. Bílý průsmyk, tak. Takže. My tady počkáme do 12 hodin. To by mělo stačit na to, aby otevřeli ten pokoj. Máme 33 minut, takže já si tady ještě prodám to, co prodat potřebuju. V dalším díle se vyspíme. Ne, není, jenom mám hlad. Pokynářství. Show me. Some may call this junk, me I call them treasures. Šipy od tebe koupím, to je jasný. Co máš ještě? Tyhle šípy taky. Potom určitě máš ještě ohnivý šípy. Zajímavý. Tak, oblečení. Počkej, to nechci. Crash. Různé. Takže tady kosti, šupiny. Nějaký šutříčky. Granát. Tohle ti taky dám. A potom lektvary, hele. Co? Koupíš ode mě lektvary? Tohle. Tohle ne. Tohle. Tak prý. Proč máš těch peněz tak málo, kámo? Takhle. Co? Nechám ti jeden gold. To je férový, ne? Co máš ještě teda zajímavého, co bych od tebe mohl koupit já? Nic.
Tak si trhni, kurňa fix, ty vole, kámo. Jako kdyby aspoň to jídlo měl, ale on nemá ani to jídlo. To je velký špatný. A jak vidíte, začínám být hladovej a to, co jsem si teď koupil, tak vlastně... Vlastně mi neobnoví, jo, obnoví mi to všechno, dobrý. Tak domov vánku, já se tady teda vyhážu úplně do mrtě, že nebudu mít u sebe nic, co by mi prostě zavázalo. Dáme to tady do tohohle toho stolku. Zlato, berem. Takže. Tohle to nic neváží, to si můžu vzít klidně. Roh, jasný. Tohle to, jasný. Tak, tohle to nepotřebuju sebou, takže. Uložit. Klíče, tam je to jasný, to si vezmu. Písemnosti, skoro nic neváží. Přísady. Tohle to nepotřebuju vůbec u sebe mít. Navíc koukám teď, že jsem tam měl něco kradeného, takže je dobře, že jsem to jako zaházel. Svitky lektvary, tak a tady si myslím, že toho máme hodně, co váží. No, jasně. Jsem vyházel tyhle ty věci a najednou. Už máme tam 80 kilo. Tak, tady dáme ještě tu hůlku. Kterou je zbytečný, aby jsme u sebe nosili. A rozhodneme se, co si tady vezmeme za meč. Tenhle dáme sem, tenhle si necháme, ten má jenom 3 kilogramy. Tak, potom Lidii necháme tak, jak je, protože tam má u sebe další věci. A vlastně tady to stejně nikdo nekoupí, takže je to zbytečné. No, na příští díl se ještě vyspíme, to bychom ještě mohli zvládnout. Zase dlouhý díl, koukám jak dobytek. Dopoledne. Takže dáme to prostě 24 hodin, nebo 22 hodin. Protože jelikož chceme vyrážet ve dne. A naše cesta povede kam povede? Otázka, kam povede naše cesta? No, do příštího dílu to se rozhodnu, jestli půjdeme nahoru za Shadowou síma odný strok, nebo půjdeme do opuštěné tvrze, nebo se přidáme k družníkům, a nebo, otázka poslední, půjdeme řešit tu Redgarku. Takže já se s váma dneska loučím, doufám, že jste si díly užili a těším se na budoucí. Čau, čau.